No dává jim to taky zabrat. Nemohla bych tak, jak někdo furt dokola, víš? Jakože připustit. To já už jsem teď byla úplně na nervy, že se to stalo fakt. Jsem brečela, že jsem si to vyčítala. No tak, zvládlo to, no. Já mám si ten paradox, já jdu ve čtvrtek, že má zanět ceciku a ona mi v úterý rodí, jako, a doktor nepozná. Řekne, doufejme, že to je jen ten zánět. A já přijdu a tady krve jak z prasete po obyváku v ložnici, jako tolik krve ještě nebylo. A co šetka? No šetka. No vem si, kdyby se něco těm malým stalo, když měla brát antibiotika, já nevím. No, radši už na to ani nemyslím. Haně, a co dělala předtím, než jsi měla tu Floru? Já jsem dělala docela dlouhou matičku v kuchyni. Jo, ty jsi jako kuchařka? Kuchař češtník. Kuchař češtník. Pak jsme s manželem bydleli v Víčíně, tak jsem dělala na městě v Jelenu v tom baru. A tam jsem dělala 24. To netež kuchař češtník? Ne, můj? Ne, zjedník, já už nevím. Jako můj teďka, můj? Milan. Jo. Jo, ty jsi mluvila předtím. No. Aha. Můj je... Musíš říkat jak já, první manžel, druhý manžel, třetí manžel. Milan je stolář, ale jinak dělal celý život klempířinu a teďka dělá v Sumu. Ale kdo přišel, není možné. Anuško.